Za hostující hráče vítám po zápasovém rozhovoru Matěje Šafaříka. Matěj, vlastně nedařilo se vám jako týmu spoza trojbodové oblouku, byl jste vlastně skoro jediným střelcem vašeho družstva, tak jaké jsou pocity po tom utkání? Určitě to procento nás trápí teďka poslední dobou a podle mě nás to i stojí nějaký zápasy. Potom, když tomu přidáme, v prvním poločase jsme ztratili strašně moc míčů a druhý poločas jsme to taky moc nevylepšili, tak to nás potom stojí ty zápasy a dopadá to takhle, no. Byla vlastně i vidět ta zónová obrana, kterou jste několikrát prezentovali v utkání. Byl to ten hlavní klíč k tomu, jak Brno porazit, protože Brno se tady minule nedařilo za 3 body v tom pohárovém utkání. Jako můžu říct, že asi ano. Měli jsme nějaký plán, snažili jsme se ho držet, bohužel to nevyšlo. Podle mě fungoval ten plán, ale štěstí nebylo na naší straně. Díky moc, co se daří. No a za domácí tým. Vítám Matěj, Dáně, Matěj, ahoj. Skvělý utkání pro tebe a pro celý tým. A jak vlastně chudná tady ta odplata v tom českém poháru, se vám to tady nepovedlo, jak střelecky, tak i vlastně výkonnostně, vypadli jste ve čtvrtfinále, tak tohle vítězství je určitě cené. Tak je to velmi určitě cené, protože měli jsme jim co vracet a hlavně jsme si potřebovali zvednout náladu z posledního domácího zápasu proti Pardubicím, který nám nevyšel, takže určitě ohromná radost a pro nás velmi důležitá výhra. Díky moc. Taky děkuji. No a v pozápasovém rozhovoru vítáme asistenta hostujícího družstva USK Praha. Trenére, zápas, který vlastně se vám úplně nepodařil střelecky a myslím, že jste měli okolo 20% spoza trojbodového oblouku, tak co bylo podle vás s tím hlavním klíčem k tomu, proč jste dnes neuspěli? Tak musím souhlasit, že střelba rozhodně, dneska jsme to procento střelby měli opravdu špatný, ale hlavně jsme se dostávali pod jako docela velký tlak a měli jsme 22 ztrát, takže tohle to nás stálo dnešní zápas a lepší výsledek. Děkuji moc. Své hodnocení také přidá domácí trenér Martin Vaněk, který už je na systém. Martine, dnes asi hlavně faulové trable, které vás provázely v tomhle zápase a dělali vám ten největší problém. Tak nevím, jestli úplně faulový trable. Myslím u těch klíčových hráčů. Tak samozřejmě není to úplně příjemný, když vaši hráči, klíčoví hráči jsou obaleni faulem a na druhou stranu. Já si myslím, že jsme se dneska 40 minut trápili do zóny, nebo řekněme 35, jakmile USK začal hrát osobní obranu, tak jsme jim dokázali velmi rychle odskočit i na větší výsledek. Ale prostě bohužel nedaří se nám teď střelecky, budeme muset na tom zapracovat, jsou to jak trojky, tak trestní hody, ale zase jsme to vynáradili aspoň 40 bodama z vymezeného území, takže tohle je pro nás pozitivní, taky jsme měli o 19 střel víc než USK, takže jsme se snažili hrát rychlejc, dali jsme z toho nějaký body, ale myslím si, že ty poslední dva zápasy nebyly úplně ideální a pokud chceme pomýšlet na nějaký úspěch, tak prostě máme určitě na čem dál pracovat. Děkuji moc za vaše hodnocení, se daří, díky. Děkujeme moc i vám, divákům ČT Sport Plus, že jste sledovali celé vysílání, celý zápas, no a my se budeme těšit zase příště. Basketbalu opět někdy na viděnou.